Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, vítám vás u dalšího videa, dneska to bude další hashtag NDRT, neboli nejlepší divácké replay týdne. A opravdu doporučuji tady tu bitvu dokoukat do konce, protože bitva, na kterou se dneska podíváme, bude jedna opět z nej, který jsem kdy viděl, konkrétně tato bitva bude asi, nebo asi ne největší, ale jeden z největších damageů v chatě, který jsem kdy viděl. Plus samozřejmě bitva jako taková od našeho hrdiny v Super Conquerorovi bude taky naprosto dechberoucí. Takže, máme tady replay od Simiserama v Super Conquerorovi v chatě s IS4 a jak už pravděpodobně náhleďák nebo název videa napověděl, a tady v této bitvě je nějakých 13 000 damage v chatě, což je, prosím pěkně, dá se říct opravdu úplně celý tým. Nebudu úplně spoilovat, na konci bitvy potom uvidíte tabulku, opravdu hrála jenom tady ta četa, nikdo jiný. Když jsem viděl tu tabulku, tak jsem jako celkem čuměl. Takže, naši hrdinové se rozjeli na metka, žádný heaviny, teď jsem si omylem posunul replay, to se omlouvám, tady bohužel padla jenom jedna rána do nějakého toho metka, I guess. Jsem omylem klikl tady na šipku na klávesnici. Takže, když jsem to skipl, my bad, je tady první rána, no a vidíme, že enemy team propušovává to město. Takže tady teďka úplně za free rány, do boku toho prasete, tady napravo se spodla ta šedé dvojka, spodl se tam ten standard. Standard naštěstí bouncuje. Super Kongo po peči 9.1 má ještě silnější armor než kdy předtím, v peči 9.1 dostával silnější boky, to ale trošku zhoršenou rotaci věže, takže trošku víc armoru na úkor trošku pohyblivosti. No a tady se pokusil nějakou ránu za jízdy, ale bohužel Super Conqueror nemá takový gun handling jako třeba Chieftain, takže tu ránu netrefil. No, zatím to je teda 0-2, prohrává náš tým vo, nebo jejich tým vo dva tanky, přišel tam krásný hešík na zadek toho standarda, velmi pěkná rána goldem na tu red cheek toho mauze. No a teďka už v podstatě celý enemy tým přijel do té pouště a za chvilinku to začne být opravdu zajímavý. A svítí teďka aktuálně 5 tanků, E5 tam má velmi dobrou pozici, velmi pěkný sneaky hečko. Pokud máte takhle stroj, který má silný hečka, stojíte proti něčemu, co nejste schopný jinak poškodit, vystřelit hečko takhle za pár stovek je asi to nejlepší, co lze udělat. Protože nejen, že dáte aspoň nějaký damage, ale můžete hlavně tím hečkem dát třeba nějaký kritičák. To znamená zbavit toho enemáka oprav. Tady špatná rána, chtěl mířit na ten turečík to mauze, bohužel trošičku aim issue, ale tadyhle už napravuje, samozřejmě nabíjí goldy a takhle na facehack by to nemělo být, by to mělo být úplně v pohodě, ten mouse by neměl být schopný toho Super Conquerora spolehlivě probít maximálně do kopulky. Co ale Smitherem dělá, je, že fokusujou spolu toho standarda, který najel na jeho četaře. To znamená, securuje si tady svůj první kill, už má 3400 na damage counteru. Mouse tady bouncuje, teďka spoluprací spoluprávě s tím četařem toho mauze do farmí. Přijde ještě jedna rána a teďka killshot na toho mauze. No, to znamená bitva trošičku snížená, skore snížený, krásný bounce heatem od prasete, tohle to samozřejmě potěší. A teďka se musí hoši zbavit tadyhle toho STčka. Což by neměl být takový problém, ten Super Conqueror může případně potejkovat nějakou ránu, IS4 dopne. A teďka aktuálně mají spolu v četě 4 killy, což jsou zatím úplně všechny killy, které v té bitvě padly. No a teďka na naše borce najíždí prase. Ten cápek měl teďka prostě jet, což teďka dělá, probíjí heatem toho Super Conquerora. Ještě ho ramuje, takže celkem tam padlo skoro 900 damage.
No, ale IS-4 disponuje celkem hodně slušným DPMkem, ten stroj nabíjí, myslím si, že pod 10 sekund na 420 alfu, což je actually fakt pěkný DPMko. No a ten Super Conqueror taky nemá zas tak nejhorší DPMko, rozhodně lepší než tady hrdina v E5-ce. Takže opět, rána, E5-ka je teďka na one shot Héčkem, uvidíme, jestli nebude se snažit zabít tím Héčkem, dává si na jistotku APCR-ko a nechá svýho čitaře, ať dopne tu E5-ku, to znamená, tady ta bitva už je aktuálně, nebo ten stav je výherní, je to 2v1, zbývá tady ta IS-4. Touhletou ranou má Simisteram 7000 damage a tadyhle, takhle. Je to možný, já kdybych měl četaře asi a věděl bych, že můžu mít takhle epickou bitvu, možná bych s tomu četaři řekl, hele, nech mě damage. Nevím, jestli tady byli kluci domluvený, jestli jo, je to úplně v pohodě za mě. Hele, prostě pokud jste takhle v četě a vysloveně můžete mít mega epickou bitvu, nevidím jediný problém v tom, pokud váš četář není proti, že vám nechá damage. Takže tady teďka se mi starám, bude farmit ještě tu IS-4, dokonce jeho platoon mate tady dal ránu, takže nejspíš domluvený nebyli. A teďka hezky ta čtyřka udělá to, že si ho obtočí. Tady už teda bylo vidět, že chtěl nechat kill tomu Super Conquerorovi. Takže tady dopínají tu IS-4, vyhrávají tady tu bitvu 7 killů v četě. A se mi se má na damage counteru 8358 damage tady bylo. Ta stužka zase ukazovala něco jiného, takže až teďka uvidíme, kolik měl damage, a to konkrétně přesně těch 8358. Zásaďák, bratři ve zbrani, samozřejmě M-ko, samozřejmě válečník, high caliber, no ale tady ta tabulka je za první pěkná, skoro 400k zárobek, ale tady ta tabulka. Tohle to je prosím pěkně přes 13 000 damage v četě. 1920 base expu pro Super Conquerora, 1502 pro IS-4, oba borci mají M-ko. Pak si myslím, že to je třeba top 3 nebo top 5 platoon damage, který jsem viděl za celou svoji kariéru hraní tady týhletý hry. Luxusní hra, luxusní carry, strašný placení herci, ale rozhodně naprosto zasloužený místo v tady té sérii. Ta E100 měla 2000 damage, těžko říct, jestli by byli borci schopní jakoby nahradit ten damage té E100, kdyby měla horší bitvu, naopak borci by pak mohli mít ještě lepší bitvy. No ale pak je tady čínský devítkový TDčko, který má jednu ránu, pak 3-0. Takže luxusní hra, krásný výkon a moc krát děkuji za submitnutí tady této bitvy. Pokud byste i vy měli nějakou opravdu luxusní bitvu, kterou byste chtěli sdílet a pochlubit se s ní na internetu, pokud je dostatečně dobrá, pošlete mi replay na můj komunitní Discord do roomky replaye. Odkaz v popisu, kde jsou taky všechny potřebné odkazy na moje ostatní socials, taky na můj e-shop touchgear.cz a taky na ExtraBlitz kanál, kam jsem začal konečně zase pravidelně každý den uploadovat videjka. Takže pokud vám nestačí videjka tady na hlavním kanále, ExtraBlitz kanál je pro vás. Teďka jsme tam pár dní zpátky hitli prvních 1000 odběratelů, za což moc děkuju, budu moc rád, když mi pomůžete na cestě za druhým lítěm. Tak jo, to je jenom z této bitvy, doufám, že se vám tady to videjko líbilo, ještě jednou gratuluju klukům k tady té epické hře, no a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu, buď to tady nebo na Extra Blitz kanále. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.